Vítám zpět všechny odběratele tohoto YouTube kanálu a doufám, že mě rádi vidíte zpět na vašich YouTubeových obrazovkách. Delší dobu nepřibylo žádné nové video. Nevím ani, jaký to má důvod, prakticky jsem na to sám nepřišel. Buď jsem neměl čas, anebo jsem byl moc línej na to, abych natočil nějaký nový video, že jo? Kdo má taky mít čas se furt učit a pak ještě psát domácí úkoly a podobně, když se mu do toho furt plete škola a pak si chce ještě něco sám zahrát. Sice bych přímo neřekl, že tady máme oficiální nový rozjezd tohoto kanálu, a.k.a. Mat Čech, ale uvidíme, třeba zde přibydou nějaké další nové videa. Co se týče novinek na tomto kanálu, tak momentálně budou videa, které jsou víceméně takové veřejné, nebo videa kolem co se týče kamery, budou rozdělený na tomhletom one-time channel designu, nebo už přesně nevím, jak tomu YouTube říká, ale budou rozděleny do dvou různých částí, a to ty kamerové videa a gameplaye, nebo převážně všechny tyto herní videa. Mimochodem v pátek, což je 6. prosince, chystáme Minecraft Wipeout. Já vím, Minecraft je teda obecně, už je to docela out a myslím si, že všechny ti nejmenší děti to tam točejí furt a že je to teda docela i strašný na dnešní YouTube scénu a už to tu pomalu začíná i překážet. Každopádně my máme naplánovaný na pátek Wipeout asi ve 3 lidech, takže uvidíme, jak to dopadne a mohlo by to být snad i trochu zábavný. Kromě Wipeoutu vlastně skoro ani tak nic jiného nechystám. Přemýšlel jsem o všelijakých videích a vlastně ani nevím o čem, ale nenapadá mě vlastně nic, co bych na tenhle kanál dal. Uvidíme, třeba zde opravdu nějaké herní videa přibydou, jak z nové herní série Battlefield 4, ačkoliv ho teda zatím nemám, nebo jakýkoliv jiný herní série. Já jsem aspoň rozfungoval trochu tenhle mikrofon starý, který byl teda docela rozflákaný. A tak může jakoby taková nová startovní éra trochu začít. Já vlastně YouTube nevyužívám jenom k těm hrám, takže zde budou publikovány vlastně na YouTube i nějaký moje veřejné tvorby, co se týče třeba třídního filmu, který máme natáčet, a nebo pokusím se o takovej, jenom takovou blbost víceméně, co má být 364 dní po konci světa, ale to uvidíme, jestli to vůbec jde, jakoby, jestli bude vůbec možný to dát na veřejnost. To jsou asi vlastně všechny aktuality k tomuto kanálu. Nevím, jestli tento kanál čeká velký rozjezd, nemám o tom jasno, ale každopádně v pátek čekejte nové video, což je teda docela neobvyklé video a uvidíme, jak to dopadne. No a ačkoliv nevím, jak se vám takovýhle informační video mohlo líbit, ale když tak zanechte like a odběr. Já se s vámi tím pádem loučím, takže čau.